Vítám vás u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon z komunity modpackem, což je community remix plus další mody, skiny, nové postavy a ještě pár dalších vychytávek je tam navíc. Jdeme se podívat do Králičí nory, vybral jsem tady partičku takových srandovních trochu hrdinů. Už ve zbraní, v novém skinu, zbojník, taktéž s novým faceliftem. Pak máme sebou psovoda a léčitelku panu. Cetky jsou rozdány, jaký se měl, jaké se hodily. Moc jich ještě není. Tak je to střední. Tentokrát si tady vemu tři lopaty, dva protijedy, dva obvazy. No, peněz už bude jenom 15 000, jdeme na to. They breed quickly down there in the dark, but perhaps we can slay them even faster. Tvar dynů je u mě něco zajímavý, tak nevím, tady není moc dobrý na to klikat. Oj, naskočí stres, tak to jsem neměl dělat, tak nevadí. Glittering gold. Jsem poučený. Prázdná místnost, tak se drháme hned do další. Tady to bude, tady někdo bude z někoho bude piják asi. Suckořálkou použijeme bylinky, tak. Oj, pas jsem přelédl. Tu je krvácení, ale on to unese. Tak a tentokrát půjdeme nejdříve nahoru, ale máme tu souboj. Čtyři ošklivé pavouky. Označili mi panu, takže ta dostane festově zabrat. Oj. Ale to opravdu velice silně. No tak budeme muset použít nejmín protijet. Oh. Vedle to není nic příjemného. Taky vedle únik. Ojojoj. Takže použijeme starého osvědčeného psa. Tam teď se trefí, tak aspoň jeden je pryč. Oj. To značení se mi vůbec nelíbí. Musíme dát protijet, zahájit léčení. Je další plivanec za 10. And now the true test. Hold fast or expire. Oj. Executed with impunity. Back to the pit. Škoda, chtělo to zabít. Ale nevadí, dobře. Máme druhý proti, ta hnedka jídlo. Co se do ní vejde. A už tu má návrat z prahu smrti, což je docela nepříjemný. A už nemám žádný protijet. Mám tu klíček. Bohužel, plno věcí, ale inventář je velice malý, tak tady už ty okultistický čmáranice nechám být.
Já tady použiju pro jistotu kost. Prase zabiju kvůli tomu, že roznášit tu nehoráznou kousněť, nebo co by to dávalo. Oj, síčkování. Velice nepříjemná záležitost. Stresu až na půdu to. Bože. Další háken. Oj, kritik. Tady se to rozjíždí. Další síčkování. Ojojoj. Tak. Dolnost, no. To není moc dobrý. Tak za 10. Že se trefí tak. A toho stresu jsme se zbavili a teď to poléčíme tady psovoda. A naštěstí únik. Díky vyšší rychlost jim dovoluje útočit častějc. Tohle nebylo moc, ale musíme ho zlikvidovat, tak to se podařilo. A krásně. Kritický za 12. To je fantastický to. Nebo nádherný léčení, tak teďka se nepodařilo, ale zkusíme ho bodnout. Chci se nám aktivovat tady protiútok, ale nebude to nic platný. Srovnáme, jdeme dál. Tak si to otevří. Deník prostě chci to. Stránka z deníku 2/6. To je pěkný. A je tady další partička. Nepříjemný bubeník. Tak na něho se zaměřím hnedka. Hned ho zlikvidovat, pokud možno. Tak. To se podařilo. Trošku. Nějaké posílení. Plus 5 úniků, plus 2 rychlost, tak. Jen se na něho zaměřte, tak. Mám dát přes klepet aspoň. A pěkně. Tohle to se povedlo. Tak, ještě, jen si dejte. No to je fantastický. Já. To nádherně, sice mu to ubralo. Prasák je pryč. Za 8 a tebe poléčíme, nádherně, kritik. Za 8, to je velice dobrý. Jenom tady do mrtvoly, nevadí. A ještě pak nádhera. Kritik za 12. Tak. Je tu po boji. Padnul pěkný prstýnek. Možná není kam dát, ale cením si tady toho určitě víc. Vodu taky radši rozdám. Přece jenom cetku můžu aspoň prodat. No, už nechám bejt. Kostěný oltář, tak. Posílení, to se hodí. A jdeme nahoru.
Hetka boj. Tak, zbavíme se toho pavouka. Tak se tentokrát nedali už nachytat. Nevadí. Tady psovod má tuhletu. I tu dovednost, chaotický řev. To snižuje stres. Tak tady je to výborný. Bavíme toho jídla, to nepotřebujeme, tak po druhý, tady po třetí se už taky nenechám nachytat, ani po druhý, tak je tady další boj. Štěstí jsou opět překvapený, tak to je super. No, pohryžeme. A pěkně. Tady ten rudej lišák opravdu bojuje, jak se má na hrdinu. Tady ty pokropíme brokama docela solidně. Tak sněď, ryznutí únik. Ještě zkusíme jednou ty broky. Je docela dobře. Další sněh, tak přidáme trošku zdraví. A prasete jsme se zbavili. Výborně. Tak i toho červa obrovskýho. Tak je to. Obrázek se nám už nevejde. Nevadí. Nechám zatím tady truhlu být. Vlítnu sem do té místnosti, tady bude boj. Takže rozsvítit. Řádně. Jsou to tři smrtky, vzadu ta stresová. Máme nějaký postih. Jiný píchni. Tak dej jim přes ty pracky. Bavíme se toho stresu. Výborně, tady musíme léčit, protože má jak krvácení, tak i sněď. Tady už můžeme trošku snížit stres. Je to vlastně podobné, jako má šašek. Tak. Flákni. Poléčíme panu, protože tam má nejmín života. A ty to snad unesou. No. Pěkně schytal s krvácením dvakrát za sebou. Opět trochu stresu dolů, po třech bodech to moc nebylo. Tak. Polečíme zbojníka. Že na tu smrtku musí jenom do mrtvoly vystřelit. Jsme se zbavili mrtvoly, protože jsem se úplně netrefil, ale zkusím ještě stres dát dolů. No, to už se nedaří moc. Léčení.
to. Dáme vodičku. Tady použijeme obaz. Je to docela šílenost, ale vyhodím ty obazy. Tady nám naskočila tajná místnost, ale... Hromada kostívní je kořist. 500 zlaťáků, to je pěkná sumička. Nevím, nevím. No, 500 zlaťáků je lepší než 300 z místa. Ale... Tak ty máš nejmín, tak to by se udělal blbě z kořálky, to je jasný. No. Tak když vychlastá celý sud, tak by se udělal blbě každému. Tak tentokrát, abych se pak nemusel vracet, tak půjdu nejřív dolů. Oh, oj, proč na to šaháš ty? A ještě kleptomány, no to. Takovou blbost se nevyplácí moc dělat, tak. Máme tajnou místnost, budou tam poklady cené. Doufám, že si nechám klíček. Tady 100% bité v místnostech, takže určitě tady nějaká bitka ještě bude. Oj, past. Ojojoj. Nebudu sbírat zatím. Chci projít tady ty místnosti, tak naskočí průzkum. Tak je tady jedna bitva v místnosti, stejně bych se musel vracet, takže tady přisvítím pořádně. A je tady trojička nepřátel s bubeníčkem, takže tady to Franta bubeníka musíme odstranit. Tak, oj, škoda vedle. Doufám, že ten pezo aspoň pohryže. Musíme ho omráčit. Povedlo se. On tady rozjede ty svý bubínky. Douší hrdinu a stoupne jim hned stres jak prase. Nějak vyberem. A přeci jenom jede, jo? Označ ho, no. Si vystřelíš. Tak, no. Sejme. Ještě tady toho prasáka s tím ozubeným sekáčkem a ten teďka dává koule na řetězu, to je nepříjemný útok. Fláknem, tak pěkně, ještě stres to sundalo. Poléčíme. Psovoda. Tak, to zabilo. Za 7. Pěkně. Trošku píchnout. 250. Víš, za co mě trestáš, malej obsah tady. No to. Malej obsah toho inventáře. Trestuhodná záležitost, ale. Ne. Tak si přisvítíme. Tady nebude snad nic. Tadyhle dole. Nás čeká poslední bitka, tak jídlo ještě máme. Tak jak jste na tom? No, každý stresuje jako blázen a dovednost je malý. Tak srovnáme výpravu, aby jsme byli přichystaný. Svítím si a vlítneme na ně.
Tak nepříjemná štěrka, prase vzadu a smrtka, tak to nevidím rád. A už tady je špatné rozpoložení, chytnou nemoc. Když nevím, co je to za nemoc, špatné rozpoložení, jo, to. Tak, to bylo pěkný. To je spíš nálada. Prasáku je trošku fláknout. Smrtku nenecháme ani škrtnout. Ve stres je protivná věc. Zkusíme potrápit toho prasáka vzadu. No, tak to bude něco nepříjemného. Stres. Za 4 vylet trošku polečíme. Prase už si dal odchod. Není nadpořádný úder. Palcátem do palice. Tak aktivujeme protiútok. Třeba se ještě zadaří, tak koulej ho netrefil naštěstí, tak ji přiléčíme. Tak ten má nejméně života, dostal krvácení, tak to je ze hry. Si ještě jednou flákni, tak. Tak můžeš jenom na něj, ale nevadí. A tak odstraníme trochu stresu. Mady 12 bodů. No, 5 bisty. Dokumenty, není to kam dávat. A bezpochodní tady jít nahoru do těch bojů, to by byl opravdu hazard. Co tam bude, doufám, nějaké jídlo. Ne, deník, ale deník chci. Deník chci, jak to vypadá s těma lopatama. Tam nejsou potřeba žádné lopaty. Chci deník. Chtěl bych i ty peníze. A ty vyměníme tady za tu kost. To oželím. Možná, že bude nejvyšší čas zakempit. Vám, že nepřijde hlad a neubyde nám jídlo. Takže to, na to zakempení je potřeba. Aspoň 4 jídla. Co pak tam bude? Tak stovečka, tady by mohlo být aspoň jídlo, oj, prázdný pytel, nevadí, tak tohle ne, ještě že na to nešáš tou kleptománii, jo, no kleptománii, nutkání krás věci, jo, tak jdeme nahoru. Tady už nic jiného nezbývá, než tady zakempíme. Huddled together, furtive and vulnerable. Rats in a maze. Tak vylečení nepotřebujeme. Stres ze soubojů taky ne. Zabrání nočnímu přepadení. Plus 10 poškození. Dáme na buff. Se, tak to se ti hodí. Sám hrdina, no to nepotřebujeme. Vydáme. No, tady léčení, co pak
potřebuji léčení, tak přidává to zdraví aspoň tobě, no. Tak jste zůstal, ale odstraníme ve městě. Už tady nic nemá. Ještě popovídejte. The way is lit. The path is clear. We require all the strength to follow. Bez přepadení. Naštěstí čekají nás tady dva souboje, tak přisvítíme. Tady to je jeden takový z těch lehčích soubojů, takže by neměl být problém, pěkně. Tak. Pohodě, tak kdyby to vždycky šlo, tak to by bylo opravdu paráda. Ještě pěkně peněz. Tak jdeme. Knížky ne, je tu past. Tak jak jste na tom? No, nejlíp tady psovod. Poslední bitva, takže pořádně přisvítit. Okamžitě se zaměřím tady na ty stresující potvory. Tohle blázna. Rozdává všem ten stres, tak je o hodně nebezpečnější, než se zdá. Nádhera. Zbyly nám tyhle ty týpci, ten s tím hákem a prasák s tím sekáčkem, koulej ozubenou. Ten sekáček jaký má zuby, teda no. Vidíte, že fantazie tvůrců opravdu byla dost velká. No, působí ta hra svým způsobem i komiksově, temně, krásně, goticky, opravdu. Velká škoda i nehrát, jako to. Určitě to tá krásně, ještě spadne ti trochu stresu za ten kritik. Je to nádhera, flákneme štítem, ale on je odolný. Bodneme tě přímo někam do hrudi. A je to všechno. Je opravdu nádhera, konec dungeonu. Tady se podíváme do truhličky. A vrátíme se zpátky k tomu pokladu. Tak tady to už nám to zvýší stres. Bohužel. Už můžu ty jídla takhle dát, se nedá nic dělat. Míříme k tajné místnosti. Tak. Když na tou, zrovna na tou značkou zastavíte, kliknete takhle na to pozadí, jste v tajné místnosti, tady použijete klíček. Dal to krásnou cetku, dva artefakty po 5000 a opravdu moc pěknou cetku. Vyhodíme ty pochodně, už si přisvítíme ještě. Kliknutím tady se vrátíme. Naskočil nám tam za náma souboj. Tady si otevřeme poslední truhlu. Vezmeme, co se vejde, tady jsou jenom dva obrázky, tak si vezmeme tady čtyři erby místo nich. To je všechno, ale nebudeme sraby a budeme se podívat, co nám to naskočilo. Tady jsou tři čárovy. No, jich je vlastně šest, my jsou po dvou, ale tady čárovy. Vedle, jak jinak. Tak.
Zabít toho nejslabšího, on taky kouše. Tak. A ty si rafni. Tak. To byl poslední boj. Ani to nic nedalo, no. Tak ještě tady psovodci odstraní trochu stresu. A je to všechno, tejba. Sice rekvizita, ale myslím, to jsou ty knížky, to, jo, to je bezcenný, takže se vrátíme. Výprava opět úspěšná. Hodně peněz. 19 775, plus tady opravdu zásoba erbů. Pouze erby, ale i ty se hodí. Protože se dají vyměnit, tak tady je jeden záporný, výborný hráč. Dobře bude mastit karty. Asi. Svícení, že si ulevuje meditací, to nevadí. A válečník plus 10 poškození, pokud je pochodně nad 75, tak to většinou bývá. Krásný fanouškovský obrázek. To potěší, tak. Nám přibyla cetička pěkná. A tady se podíváme, tady se to směňuje. Vy si nastavíte cokoliv chcete, za kolik. Jo. Skipem zastrčím. No. Z dnešního Darkest Dungeon je to úplně vše. Mně se to teda docela líbilo, nevím jak vám. Každopádně děkuju všem za shlédnutí a těším se zase příště u Darkest Dungeon. S community modpakem, s mody, se skiny, s novýma hrdinama a tak dále. Děkuji a naschle.